Ahoj, já jsem Maruna a tohle je Hustej Website. Můj kanál o nářadí, ve kterém testuju a recenzuju nářadí, aby vy, až jednou budete něco vybírat, jste se měli kam mrknout. Jestli vás nářadí zajímá a rádi pracujete, tak mě můžete sledovat na Facebooku, na portálu Hustej Website, a nebo samozřejmě tady na YouTube mě můžete odebírat.